Jakub Koželuch, starosta Nové PC a také velký podporovatel šumavské třicítky. Jakube, ahoj, jak jsi spokojen s tím třetím ročníkem? Já jsem spokojený náramně, protože je vidět, že ta atmosféra je tady úžasná. Závodníků přijelo poměrně dost. A hlavně, co je nejdůležitější, vyšlo nám to počasí, jo, že sníh napadl, že jsme vůbec mohli uspořádat a i to dnešní počasí vypovídá o tom, že Šumava je krásná, že je tady vždycky nádherně. Tenhle region je nádherný a není tak úplně známý. Co to pro něj znamená takovýhle závod a co všechno by se tady ještě dalo třeba podnikat? Tak já myslím, že pro ten region je tato akce poměrně velkou propagací a věřím, že lidi, jednak ty, kteří tady jsou jako závodníci nebo jako návštěvníci, že sem začnou jezdit do té bílé stopy, která když je sníh, tak se tady pravidelně upravuje a je tady vždycky připravená. A samozřejmě prostě pro nás i pro ty lidi, kteří tady žijou, tak jsou návštěvníci velmi důležití a vždycky jsou pro ně připraveny služby a vždycky je tady rádi uvidíme. Jakube, děkuji za rozhovor a za tu perfektní podporu. Děkuji.